To tady dělali krásný přemety, to dneska jsou nějaký Ne, ještě otáčka, no teď. To tady hodíte teda holky, tak já mistrovství je vaše. Já už jsem udělala tu otáčku. Dám jim to pošť. Nemám víc. Antišku, Máš to! na to To dělej, teď dělej. Varda. Až ty. To vezmu. Jsme pozdě. To chtěla svou dceru toto od toho šídí. Má dělat s nima kolaboraci. Na tady bude cvičit ještě do 20 let. Ty si tam co si hážeš, každá. To se dá na cvičit. Ano, Na těch závodech, že? na závod. Ty si to rozpůjčil. Ne, my cvičíme s těma vybranýma na Evropu a vlastně a ještě je tam Jo, potřebuju to nemož. Mě nemusíš fotit. Ty foť si dceru, ale Tak tam nechoď, já musím jít na záchod. Zvedání. Já mám stuhu, já potřebuji to jedno. Já musím mít taky stuhu. Ale ty potřebuješ obruč. A kde máte Elu a Sílu? Hoňu. No a kotou. Ježiš, nejsme tam. Co dál? Tady byla mrtvá. Ale to Která? komentovali já. Jo a... Elo, chyté. Sílo, máš to. Jo, to je ona. Aha, tamhle háže. A tak to byli posláni. Co je teď? Simona? Hoď to, Ele. No to je nejlepší. Hop. No špatně, Simo, to dej vám mě šlo to.